Říkáme jim vraždy mocí. Dělíme je na ty, kdy si mocní sami ušpinili ruce, na ty, kdy zabitím pověřili ochotné či vydíratelné vrahy, a na ty, kdy vraždu jen přikryli záměrně nebo svou neochotou ji vyšetřovat. Dnešní příběh pravděpodobně patří do té třetí kategorie. I když, kdo ví. V České republice podle ustanovení paragrafu 35 písmena C ovšem tyto činy nejsou promlčeny. V letě 87. umřeli na výletě do přírody 3 lidé ve věku 22, 23 a 26 let. Lenka, Pavel a Petr. – 26. září 1987 oznámil telefonicky na obvodní stanici SNB Děčín Zdeněk K., že našel při houbaření v lesním prostoru Mezná louka 2 lidské lebky. Konečný nález byl ještě děsivější. Ke 2 lebkám přibyly 2 neúplné lidské skelety a navíc ještě jeden další, kompletní. Zemřeli 3 mladí lidé, cizí zavinění nebylo prokázáno, prý byli zasaženi bleskem. Případ byl otevřen v roce 1992 na podnět pozůstalých rodičů po těch zemřelých mladých lidech, jejich matek, které namítali, že to dosavadní vyšetřování vedené v působnosti služby kriminální policie veřejné bezpečnosti jaksi není kompletní, bylo uděláno ledabyle a měli mnohé výhrady k průběhu toho vyšetřování. Obrátili se tedy s důvěrou na náš úřad s tím, že nejsme zatíženi minulostí a zdali tedy my někam ten případ neposuneme dále. Vyšetřovatelé ÚDV začali pracovat nejen na obnovení případu, ale v první fázi hlavně na rozšifrování závěru šetření, které bylo zastaveno na konci roku 1988 s odůvodněním, že skutek není trestným činem. 5. srpna 1987 vyhlásila Federální kriminální ústředna pátrání po pohřešovaných osobách Pavlu Plškovi, Lence Vítové a Petru Havlovi. Děčínské šetření probíhalo podle spisů takto. Ke 3 kostrám našli příslušníci veřejné bezpečnosti opodál 3 osobní věci s 1 občanským průkazem. Na Kravčické bráně naposledy viděl výběrčí Josef Dvořák mezi 4. a 5. hodinou 29. června, to bylo v pondělí. Rodiče Pavla Plška jezdili, obvolávali nemocnice na Děčínsku, jezdili po Děčínsku, vylepovali oznámení po autobusových zastávkách, stavěli se na lesní správě, byli i ve Hřensku na u pohraničníků a dávali tam i jejich fotografie. Ale nikdo se nám jako neozval, nikdo nic dál neoznámil. V polovině září Jaroslav Kolář a Václav Macek ve skalách našli části ruky. Vyšetřování z konce 80. let skončilo tím, že 3 mladí lidé nezemřeli cizím zaviněním. Za možnou příčinu smrti byla označena otrava houbami, kterou ovšem vyloučila laboratoř. A tak bylo stroze konstatováno, že na místě byla silná bouřková činnost provázená bleskem. No a pak bylo vše zastaveno. Viděli jsme, že to vyšetřování není to, co by mělo být, že tam jsou různé jako už doslova jako lži. Přijel vyšetřovatel z Ústí nad Labem, sdělil, že bylo katastrofální počasí. Jenomže já jsem si nechala dát potvrzení z hydrometeorologického ústavu z Ústí nad Labem, no a tam mi napsali, že v té době nebyla žádná bouřková činnost. Blesk čistého nebe není možné, protože vždy tomu ději musí předcházet nějaká oblačnost a v rámci té oblačnosti nastává vlastně akumulace nějakého náboje a pak dochází k vybití této energie vůči zemi. Pokud by se tato verze brala v úvahu, tak samozřejmě bleskem mohl být usmrcen pouze jeden člověk. Jo. Nelze konstatovat, že byli bleskem usmrceni všichni, tam maximálně tedy ten poslední.
Matky 3 dětí, když se na konci roku 1988 dozvěděli o uzavření šetření, požádali o pomoc přímo prezidenta republiky Gustáva Husáka. Vážený soudruhu prezidente, promiňte nám, že se na vás obracíme v naší záležitosti, ale jinou možnost již nevidíme, protože narážíme při jakémkoliv způsobu vždy na jednu překážku. Už v jejich dopise prezidentovi je příběh v mnoha bodech popsán odlišně než v závěrech šetření. A nejde zdaleka jen o pochopitelné emoce. Jde opravdu o fakta. Já mám spisy a jsou tam 3 výpovědi. Je tam výpověď houbařů, je tam výpověď náčelníka a je tam výpověď pohraničníka. Ty výpovědi se neshodují. Ani 2 a 2 neshoduje se. Podivné jsou i časové okolnosti. Trojice odešla z domovů 25. června. Kriminální ústředna po nich pátrá od konce srpna. Pátrání na místě probíhalo až po nálezu 3 koster. To, že jsou mrtví, se maminky dozvěděly 8.10.87. Maminky bezmocně píší na všechny strany další nepodstatné maličkosti. Těla 3 mladých lidí byla přikryta klacky a tělo Lenky bylo dokonce zahrabáno pod zemí. A to nebyla jediná zvláštnost. Z těch spisů potom jsem se dozvěděla, jak je tedy našli, že byli svázaný na šňůře, tam byly 2 oka z každé strany. Můj syn byl svázaný do kozelce, měl proříznuté Kanady, tvrdí, že tam byly trhliny. Policajti tvrdili, že to jako prohnilo. Takže to byla další teda věc, která tam nebyla v pořádku. Na horní části těla všechno oblečení, co měli, tak bylo roztrhané. My se domníváme, že se o život rvali. Takže vyšetřování probíhalo zvláštním způsobem, protože vraha pravděpodobně znali, takže ho kryli. Pro přehlednost si dovolím malou rekapitulaci. 3 mladé lidi dle názoru vyšetřovatelů z roku 1988 zabil blesk. Zároveň je přikryl větvemi, dívku zahrabal, chlapci omotol kolem paže šňůru, roztrhl košili a sebral foťák. Z hlediska toho šetření té kriminální služby okresní správy SNB Děčín, tam to šetření bylo masivně vedeno tedy proti osobám z tremského prostředí, který bylo vyslechnuto mnoho stovek. My jsme to šetření rozšířili i o osoby z řad příslušníků ostrahy státní hranice, 1 nebo 2 příslušníků STB a tehdejších vyšetřovatelů kriminálky z okresu Děčín. Vyšetřovatelé Úřadu dokumentace a vyšetřování zločinů komunismu začali prošetřovat různé verze, jak se tragédie mohla stát. Byly celkem 3, od varianty s bleskem až po verzi, že je zabili Trempové, ale ani jedna z nich se nepodařila prokázat. Žádná z těch verzí prostě nedá a priori vyloučit, to by bylo největší chybou. Ta verze trojnásobné vraždy, no, lze si ji samozřejmě představit, lze zavraždit 3 lidi postupně, nikomu tedy nezlomit ani kost těle. No, není to vyloučené, ale jaksi je to velmi obtížně představitelné. Další verzí je možnost, že byli zabiti Trempem. Byly vyslechnuty stovky z osob Trempů. Tam pokud by to k něčemu směřovalo, tak já myslím, že by byli schopni se určitě stotožnit nebo vytipovat nějaký okruh podezřelých a dojít k nějakému pachateli, čili ani tato cesta nikam nevedla. Vyšetřovatelé pracují i s verzí, že je mohl zabít příslušník pohraniční stráže. Na místě se nacházel člověk, kterého jsme podezřívali a i okolí o tom vědělo. Policie se mu vyhla protože zastával důležité místo u pohraniční stráže. Proto to nevyšetřili, protože ho kryli. Tato verze se nepodařila prokázat, pač není po ruce jediný přímý důkaz proti němu. Všechno to jsou nepřímé tvrzení,
nebo tvrzení z druhé ruky o tom, co někdo slyšel nebo viděl, ale přímé svědectví není jediné. Poslední vyšetřovací verze byla taková, že si prostě ublížili sami. Pokud ta událost byla zapříčiněna jednáním jenom těch 3 lidí vůči sobě navzájem, tak tam už samozřejmě ani žádný důkazní pramen nalézt nelze. To už zůstane navždy mezi nimi a my k tomu nebudeme už jaksi moc nic doplnit a ten případ se nikam neposune. Já, kdybych se měl přiklonit k tomu, odkud mohou nějaké relevantní důkazy vzejít, tak bych je očekával z prostředí vysokoškolských kolejí, Vysoké školy chemicko-technologické, případně z řad studentů, spolužáků, inženýra Plška nebo slečny Vítové z let 85 až 88. Tam já bych snad viděl ještě možnost, že by nějaký takový další poznatek to někam posunul. Kdo byli Lenka, Pavel a Petr? Podle posudků grafologa byl Pavel čerstvý inženýr, osobnost s nadprůměrnou úrovní. Lenka, studentka Vysoké školy chemicko-technologické, byla nadprůměrně intelektově nadaná. Petr byl laborant filmových laboratoří Barrandov. Prostě 3 mladí, pohodoví, inteligentní lidé. V případu Lenky, Pavla a Petra už se média věnovala nesčetněkrát. Přesto je v tomto tragickém případu dnes jasné pouze dvojí. Obloha těch dnů a 3 zmařené lidské životy. Pokud někdo má zájem na tom, aby aspoň těmto pozůstalým matkám bylo pomoženo, tak by bylo dobré, aby promluvil a aby vnesl do případu jasno, pokud někdo takový vůbec je. Nepomáhal by tím sobě ani těm zemřelým, ale pomohl by zejména prostě těm pozůstalým. Vyřešení vraždy by bylo pro mě zadosti učinění, protože tolika let na tom dělám. A i to, že lidi, když mě potkali, tak říkali, proč prostě to dělám, že syn už je mrtvej. Syn je mrtvej, ale zemřeli další lidi. Takže to je něco hroznýho. I přesto jsme se rozhodli spolu s rodiči nevzdat se a požádat vás znovu o spolupráci. Právě vy jste poslední šanci pro tyto rodiny. Ostatně tak jako ve všech příbězích tohoto cyklu.